Jednoho dubnového rána jsme se s mámou ocitli na onkologii v Motole a já jsem si ve svých pubertálních 16 letech vůbec neuvědomila, co se děje. Všude kolem mě běhaly plešatý malí děti a já jsem tak jako, aha, tak jo. Šli jsme s mámou do té ordinace a paní doktorka nám začala vysvětlovat, že mám nádorový onemocnění, který se jmenuje Hodgkinův lymfom, tady ta potvora, a že se teďka budu nějakou chvíli léčit, že to může trvat docela dlouho a že se budou snažit mě pouštět co nejvíc domů. Bude to v určitých cyklech a od hlavy k patě mi vysvětlila, co se děje s mým tělem a snažila se toho pojmout co nejvíc. Já jsem vyšla z té ordinace a v hlavě mi běhalo strašně moc otázek. A vlastně jsem přišla domů a začala jsem brečet kvůli tomu, že jsem si uvědomila, že mi vypadají vlasy. Taková nejbanálnější věc na té celé věci a to je to první, co si to dítě uvědomí. To mě naštěstí přešlo hnedka po druhém dnu, kdy jsme dostali od nemocnice poukaz na paruku. A šli jsme s mámou jí vybrat, nicméně to dopadlo nějak takhle. Ten účes mi mimochodem tak jako zůstal doteď. A ten přístup na dětský onkologii je skvělý v tom, že se vám snaží fakt od hlavy k patě vysvětlit, co se děje. A nemluví se o vážných věcech, když to není nutný. Až v určitých případech se tomu vyhnout nedá. A já se zeptám na takovou otázku, co se vybaví vám, když se řekne slovo rakovina. Něco takového? Úplná bezmoc, energie pryč na pokraji smrti. A ono se není čemu divit, když kolem nás furt koluje takovýhle věci. Takovýhle titulky, který vlastně tu rakovinu dávají do pozice strašného strašáka a vlastně je to jedno z nejhnusnějších slov, které jakoby v životě existují. A když se dostanou do cesty někoho z nás nebo někoho vám blízkého, tak je jasný, že po tom, co vidíte všechno tohleto, se zhroutíte a nemáte vůbec naději v to, s tím bojovat. V tom je velká výhoda být dítě na dětské onkologii. Dospělí by se měli učit. O tomhle ani nebudu mluvit, to je hnus, nemorální, nic. To nemá smysl komentovat. A pak jsem tady já, takový optimistický blbeček, který si neuvědomuje, co se děje a snaží se s tím bojovat po svým. A vlastně zjistí, že mezi tím mozkem a tím tělem existuje takový neviditelný pouto, který vám strašně napomůže v té léčbě pokračovat. A zjistit, jak na to. Já vám teďka řeknu historku, která je jedna z nejsilnějších v mém životě a v podstatě absolutně obrátí to, co jsem doteďka říkala, protože i takový případy jsou a bohužel se dějou, ale ty procentuální výsledky té léčby stále stoupají a jsou stále pozitivnější, takže jich je míň a míň. Nicméně jednoho dne jsme seděli s mámou v čekárně a čekali asi půl dne na závěrečnou zprávu, aby nás pustili ven. Nekonečné čekání vždycky. A přišli náhodou dobrovolníci, kteří vždycky jednou za měsíc přišli a hráli s náma hry, nebo s náma zpívali písničky. A my jsme se tam ocitli v tom centru dění, protože tyhle těch akcí jsem se nikdy nechtěla zúčastňovat, ale všichni moje plešetí kamarádi se přišourali do té společenské místnosti a sedli si do kroužku a začali se hrát takový ty odrhováky jako Stánky a Severní vítr a tyhle ty klasiky. A pak se dobrovolnice zeptala, jestli by někdo chtěl zaspívat svoji písničku. A vstal kluk asi sedmiletej, který se jmenoval Jiřík. A ten měl velký nádor na mozku. A kvůli tomu měl nějaký mentální postižení, ale byl to taky velký optimistický bavič a komik celého oddělení. Vstal, stoupnul si do toho krůžku a začal. Non-stop, já chci žít non-stop. Všichni se začali smát jako vy a pak si uvědomili ten text té písničky. Maminky se na sebe podívaly,
trošku jim stuhnul úsměv, ale pak se začali smát dál a celý onkologický oddělení začalo zpívat non-stop. A byl to hrozný paradox. Nicméně ten paradox má špatný konec. A když jsem přišla zpátky na to oddělení po pár týdnech, tak jsem se ptala sestříček, jak se má Jiřík, protože jsem ho dlouho neviděla. Sestříčky mi řekly, že Jiřík nezvládl svoji operaci a už tady mezi námi není. A já jsem v tu chvíli dostala takový vztek a takový prázdno ve svém těle, takový to, jak myslíte, že tam nic není. A říkala jsem si, že to není možný, že to je prostě strašně nespravedlivý a že proč a jak se to stalo. Ale paradoxně jsem si uvědomila poprvé za tu léčbu, že jsem té hranici té smrti o něco blíž než zdraví lidi. Ale nakoplo mě to naopak si říct, tak a tohle ne, prostě takhle to nepůjde. Takže jsem si řekla, že to dáme do konce a po roce léčby jsme se s mámou objeli. Můj život jde dál a je docela dost zajímavý. Možná i díky tomu, co se mi v těch 16-17 stalo. Já během té léčby jsem prožívala úplně neskutečnou nudu. To byla prostě... Občas byly momenty, kde jsem fakt vymýšlela, co mám dělat. To byly věci, ke kterým se v životě nedostanete, protože na to prostě není čas. To byly prostě pucle o tisících kouscích a modelování z modelíny a taky nesmysly. A pak taky jednoho dne přišel táta a přinesl mi grafický tablet. A já jsem si otevřela ten Photoshop, kde bylo bílo a nevěděla jsem, co s tím. Tak jsem si tam šoupla fotky a začala jsem kreslit do těch fotek. Vznikaly z toho takovýhle blbinky. A pak po první návštěvě New Yorku jsem se do něj tak zamilovala, že jsem nechtěla kreslit nic jiného než New York. Vytvořila jsem si na to speciální účet na Instagramu a začala jsem to tam všechno šoupat a dávat. A jednoho dne si to všimnul newyorský deník Metro a postnul to na svůj titulku. A ještě ten večer mi volal ředitel školy New York Film Academy, jestli bych pro něj nechtěla pracovat v New Yorku. A teď já jsem měla pocit, že yes, prosím, a co? To jsem samozřejmě neřekla do toho telefonu, říkala jsem něco jako OK. A to bylo v tu chvíli to moje vysnění, co jsem potřebovala, prostě odjet do toho New Yorku, pracovat tam, žít tam. Takže jsem si zbalila kufry a za pár měsíců jsem tam žila, pracovala a byla. Ten sen se začal před mýma očima postupně trošku rozplývat. Ten vysněný americký sen. A já jsem si začala uvědomovat, že to asi není úplně to, co jsem od toho očekávala. A potom jsem se vrátila na léto domů, kde jsem tady do Prahy, kde jsem se zamilovala. Vrátila jsem se zpátky do toho New Yorku, protože jsem musela do té práce. Klasický job 9-to-5 u kompu a... A takhle to ve mně jenom bublalo a kypělo a říkala jsem, no tak ještě pojď, ještě vydrž. A vyvrcholilo to v takovou banalitu, kdy jsem si šla odpoledne pro kafe a na ulici jsem potkala svou kamarádku. Trošku jsme se zakecali a po pár minutách mi přišla SMS-ka od mojí šéfový, kde bylo napsáno, už jsi pryč nějak moc dlouho, pojď zpátky. A já jsem měla chuť tam vběhnout do té kanceláře a začít na ní řvát. Tak si mě přivaž provazem prostě k tomu stolu, ty pindo blonďata. A to byla... To byla pro mě taková trošku poslední kapka, i když je to zveličený. A rozhodla jsem se vrátit zpátky do New York, do Prahy. Do Prahy. Toho rozhodnutí doteďka nelituju. S Julí jsme spolu furt, do kterých jsem se zamilovala to léto. Pracuju na volné noze na všech možných projektech a na onkologii jsem se vrátila taky. Už ale jako návštěvník. A
chodím tam se svým kamarádem Petrem Hryckem, který je fotograf. Chodíme tam fotit děti, jejich portréty, do kterých já potom si dokresluju ty svoje ilustrace. A je to vždycky strašná sranda. Třeba tohle je z posledního focení, to je jenom fotka z mobilu ilustrační, ale dokonce se zapojily sestřičky minule. A když jsem se kluků zeptala, jestli můžou chodit, jestli můžou ven z postele, tak řekli, jasně, jasně, pojďme. A já, ten Jáchym na toho Honzu zařval. Prostě nezapomeň si učesat, vole, jo? Tak takhle to tam nějak jako chodí. Takže my vždycky pak vycházíme plný energie a ty děti taky. A je to, máme z toho po každý obavy, když tam jdeme a odcházíme naprosto jako nadšený. A pak z toho máme nějaké takové výsledky, se kterými se ještě bude pracovat dál. Já mám ráda svoji svobodu a mám ráda spontánní věci. A byla bych hrozně ráda, kdyby lidi kolem mě si tu svoji svobodu taky trochu uvědomovali a nebyli furt upoutaný k té práci, k tomu stolu v té práci, k těm penězům, který furt všichni strašně potřebujou. Já vím, děti, hypotéky, všechno, jasně. Ale můžete si jednou za čas dopřát něco hezkýho, třeba si vyjet pryč, jakoby, kdo by nechtěl být příští týden tady třeba. Válecí šunky ve švýcarských lázničkách. Nebo na švédském venkově. Ty letenky stojí pár stovek, dají se koupit během 5 minut. A můžete tam jet třeba příští týden. Nebo stačí do Krkonoš, tady na ten krásný kopec. Trošku si oddechnout. Tak bych vám jenom přála, abyste si ten život trošku víc užívali. Snažili si uvědomit, že letí a že může přistát do toho života nějaká věc, která ho může přerušit. A třeba se potkáme příští týden v těch Krkonožích na tom kopci. Děkuju.